Nejen cyklisty hojně využívaná komunikace podél Roudnického nábřeží směrem na Židovice se dočkala rekonstrukce. Projekt cyklostezek podél Labe byl vypracován již dříve a jelikož své úseky nedávno dokončily už i některé obce kolem Roudnice, rozhodlo se město zažádat o dotaci a projekt znovu rozhýbat. Město na tento projekt zmodernizování a úpravu cyklostezky získalo dotaci od Státního fondu dopravní infrastruktury ve výši zhruba 2 milionů a částečně se na úpravách podílí z vlastního rozpočtu. Cyklostezka v Roudnici však není jediná, která v nejbližší době projde rekonstrukcí. Obnova cest je v plánu na celém Roudnicku a v některých místech má dojít i k vybudování cest úplně nových.